Jmenuji se Dana Nešporová, pracuji na pozici HR analyst na HR oddělení v části, kterýmu říkáme CS Team. A vlastně to byla pozice tenkrát, která byla kumulovaná, kde vlastně člověk dělal všechno, to znamená od asistentky ředitele přes HR, přes logistiku, přes výpomoc ve výrobě, organizace eventů. Jo, to je moje fotka, no, opravdu úplně první, kterou jsme dělali ve firmě. Kolik mě mohlo být? Já si myslím, že jsem mohla nastoupit tak do firmy 28. Jako je to úplně jiná firma. Vlastně my jsme byli taková takzvaně garážová společnost, že jo? Byl to kolektiv 20 lidí, kteří se znali opravdu velice blízko, přes rodiny, přes děti. Na ty začátky člověk vzpomíná hrozně rád. Samozřejmě bylo to zas těžký, protože jsme všechno dělali formou pokus omyl. První budova, to asi nikdo neví, jsme seděli na Purkyňové 99. Potom, myslím, že během měsíce jsme si najali budovu od firmy Unis. To je tohleta? Ano, to byla taková škaredá budova. Jo, nejvíce asi vzpomínám na ty eventy, které se tenkrát dělaly, kdy všichni dělali všechno, někdo dovezl pivo, někdo udělal doma guláš, někdo donesl klobásky na pečení. A bylo to takové jakoby rodinné. Jsem ráda, že pořád k nám nastupují i lidi, kteří třeba mají takových těch, jak se říká dneska 50+ a zvládají to tady, a kdyby jsem někomu chtěla sem pozvat do té firmy, tak řeknu, že zase jsou to ten přístup těch lidí, jo? Že nikdo neodmítne tady někomu pomoct. Pro mladý úplně super, že se dá posouvat, ale i pro starší generaci si myslím, že je to zase taková ta jistota.